Čau, já jsem Marjovi a Fafi tam měl další vědnářské po dlouhý době. To jsme směrky. Je to zase stavit z toho dětského luštění. Tak jdeme na to. A když jsem se byla, že tady nebude. Tady vlastně to jsem našel včera, nebo na první jakoby pohled, ale já jsem samozřejmě koukal, co mě včera, co mě dneska čeká, tak hned jsem tady viděl tady co to bylo. Podíval jsem se, jestli v tom opravdu je, ale já si je neškrtám. Nějaká tma. Nebude to lepší asi jo. Ale ono přes ty stíny se hůř natáčí, no. Ale vidím na to určitě líp, jako to jo, tak. Tak já se pak sami podívám, co je tu teda. Já bych vlastně mohl teďka na počítač. A já už tam se bavil, že tam Brně, jako tvar Brna, no. Tak to střídá. Takhle se to střídá. To prostě. Teď jsem se moc nekoukal, tak snad jste to měl správně. Teď jsem se tam dělal a vím, že ne, ale asi já jsem jenom posunul. Ne, tak jo. Jenom to je avion. A jak jsem tady viděl i on, tak jsem myslel, že to je, ale není. Takže je to na střídačku přeškrtlý. Už ne, ale bylo. Jinak já tady stop, protože ono to je samozřejmě už ne, protože už to, ale to lží. Ale tak já tady to beru jako přeškrtlý, protože to má to slovo už tam ty škrtlý, ale má ho, že jo, tak. Nice, mám to. Tak tady nepíšu, kolik tady má být písmen, ale tady to takhle najdu hnedka. To by asi mělo být všechno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Klovnul tě holka, začne utíkat, lukam běžíš. Změnit si stav na 5 bo
oku. Tedy na Facebooku. Jo, takhle změní si stav na Facebooku. A počkej, že to... Potom si tak jako, že s ním to chodit chce a jde si to změnit, ale jakoby ne, ale... A nebo že s ním nechce taky, jakože už má to tam, to, ale já vím, jak to, takže se mějte hezky a čau.